Tak, vítajte ešte raz na tomto webinári. Krátko predtým, ako som spustil nahrávanie, sme mali také úvodné predstavenie nášho hostia, pána Reichla. Verím tomu, že dnes informácie, ktoré sa dozvieme, budú o to zaujímavejšie, že sa budeme rozprávať aj o veciach, ktoré možno na tom Slovensku tak nevidíme. Predsa len ja osobne to vnímam tak, že keď sme začínali s fotovoltikou tu na Slovensku, tak sme si vytvárali obraz o tom, ako nám to v budúcnosti bude fungovať skrze práve informácie z Českej republiky. Navštívili sme s manželkou výstavu v Prahe, navštívili sme tam 2 konferencie a dozvedali sme sa proste veci, s ktorým nám Sanka sa proste nevedela zavrieť. V Českej republike je fotovoltika o x krokov dopredu, musím povedať, za mňa naozaj máme sa od toho čo veľa učiť, čo sa týka podpory zo strany štátu, čo sa týka dotácií, čo sa týka vôbec rozsahu. Viem, že tam je toľko podpory, že montážne čaty na jednotlivé tieto realizácie už sú vybukované dlho dopredu. Ja verím tomu, že dnes sa trošku viac dozvieme o tom, ako beží a funguje fotovoltika v Českej republike, že sa budeme môcť inšpirovať a náš dnešný host, pán Reichl, má pre vás pripravené aj prezentácie veľmi zaujímavých projektov, ktoré mnohých môžu inšpirovať. Možno ste vášnivý turista, možno radi chodíte na bicykli, možno máte doma zaparkovaný e-bicykel a vyrážate s rodinou do prírody. Je to dnes naozaj trend a dnes si ukážeme, ako krásne môže vyzerať využitie solárnej energie práve na podporu turistiky. Možno poznáte niekoho, komu by sa takýto tzv. Bikeport mohol hodiť, či už na podporu jeho podnikania, keď je majiteľ reštaurácie, hotela alebo nejakého rekreačného strediska, alebo podpora v rámci obce, kde v obciach môže byť inštalovaný tento bikeport pre obyvateľov, alebo naopak môže to byť aj inštalácia v rámci nejakého obchodného domu alebo nejakého nákupného strediska, kam chodia zákazníci na bicykloch, môžu si to tam, kým nakupujú, môžu si to krásne využiť. A dnes sa budeme viac baviť o bikeportoch, ale budeme sa baviť aj o rôznych iných veciach. Ak máte nejaké otázky, poprosím vás, využite počas nášho rozhovoru chat a napíšte otázku či už na nášho hostia, alebo aj na mňa. Tak pekný večer. Pán Reichl, vítam vás medzi nami. Dobrý večer, ještě jednou. Ja si vás musím tuto nájsť, lebo... Aha, dobre, tak, super, takto sa už vidíme, perfekt. Tak, vítam vás. Na úvod skúste povedať pár slovami niečo o sebe, čo sa týka toho, ako fungujete dnes. Viem, že ste človek, ktorý nám posiela v poslednej dobe naozaj veľmi zaujímavé fotografie z rôznych inštalácií, kde dohliadate na realizáciu týchto projektov. Tak čomu sa venujete dnes? Čo vás tak najviac naplňa? Čomu sa venujete v rámci vašej práce? Já bych to řekl zkráceně. Dnes se snažíme vracet k tomu, co jsme započali práci před 2-3 lety, kdy v současné době se na nás obracejí zpátky klienti, kterým to doposud přicházelo jakoby drahé. Souvisí to s růstem cen energií a s tím, že my už v rámci toho, jaký je velký zájem o to, tak už jsme v takové situaci, že už neděláme klasickou fotovoltaiku, což je třeba na rozdíl, co jsem slyšel u vás. Ono se to asi dostane i k vám postupně, ale my už se dneska zabýváme, nebo já výhradně už se dneska zabývám tím, že uděláme jenom atypické řešení nebo atypická řešení. To znamená, jsou to vždycky používání, už ani nenabízíme normální solární panely, ale nabízíme naše skleněné, tenkovrstvé, pokud možno bifasiální, čili oboustranné panely. A to tak, že na naše vlastní konstrukce anebo na konstrukce našich partnerů, jak ve dřevě,
tak v hliníku, teď nově ještě i v kovu, anebo z různých příhradových vazníků nebo prostě z železa různých typů, jo, když bych to tak řekl, nebo z ocelových konstrukcí. A to tak, že se na nás obrací prakticky denně několik lidí z celé republiky a já buď to posílají fotky, teď tady mám třeba zrovna dneska, tady mám carport tady za hranicema, řešil jsem to před 2 hodinama a pojedeme v sobotu se podívat tady na carport do Saifen, to je vlastně od nás vlastně řeknu 20 kilometrů, my jsme tady v pohraničí bývalé Sudety, takže ten přesah je tady i v úvozovkách jakoby přeshraniční a tam budeme dělat tedy taky carport, pravděpodobně dřevěný, podle toho, co jsem dneska mluvil s tím klientem. Tak to je asi tak nějak jako v krátkosti. Áno, ďakujem. Vy ste vlastne súčasťou takého nášho projektu EcoHeat, ktorý združuje viaceré spoločnosti zo Slovenska a z Českej republiky a vy v podstate ste priniesli tú technológiu sem k nám. My sme prednostne, mnohí vedia, či už ste to videli v našom predošlom webinári, alebo ste študovať niektoré naše videá predošle, že sme firma, ktorá vznikla na základe plotárskych riešení a prakticky minulý rok sme si spolu s pánom Reichom sadli a zistili sme, že je tu obrovský potenciál toho, čo zákazníci potrebujú, čo vyhľadávajú, čo im dáva zmysel a zároveň dokážeme aj priniesť ten úžitok. A to je, tak aby som povedal, energetická samostatnosť pre obyvateľ Slovenska, ktorí môžu si vyrábať energiu sami. Máme tu otázku, že prosím o vysvetlenie, čo je carport, a to je možno otázka na vás. My to používame, ale nesúvisí to s kaprami, áno, ale s niečím iným. Tak skúste to povedať, že ako by sme vedeli vysvetliť, čo ten carport je. My to používáme v rámci spojení kompletně jako i svým způsobem obchodní značku, kdy de facto používáme vždycky spojení toho, co to je. To znamená například, pokud se jedná o přístřešek pro auto, tak je to car z anglického slova a port jako přístav. Jo, to znamená carport. Když je to s kolem nebo s cykloturistikou, tak je to bike port. Pokud je to terasa, tak tam používáme pergola, jo, solární pergola nebo to. A prostě máme tam vždycky tadyhle spojení. Navazuje se tam na to, máme tam de facto víc těch prvků a snažíme se vlastně tadyhle to použít. Já vám když tak zazdílím, nebo jestli se dostaneme k těm bikeportům, když přijdeme od těch carportů k bikeportům, tak vám můžu zazdílet obrazovku, jestli už je ten čas, nebo ještě ne. Môžete kľudne, nech sa páči, ide o to, aby sme... Tak já si teď najdu jenom to, co jsem vám tam chtěl ukázat. Tak. Tady a share. Nevím, jestli už to vidíte. Áno, ja to vidím, tak dúfam, že je ostatní. Ak by náhodou nie, napíšte do chatu, prosím. Takže tady, když to vidíte v tom názvu, tak tady máme Smart Bike Port s nabíjecí stanicí v tom názvu, pokud to tam vidíte. Smart znamená, že je to chytrý. Chytrý je to v tom, já vám, jestli můžu, tak bych to kratičce jenom popsal. To znamená, když se takhle, vidíte tam i tu ručičku, jak tam s tím pohybuju, nebo ne? Ano, vidíme. Ano. Takže to Smart je v podstatě chytrý, kdy nabíjecí stanice, která je vyráběna u vás na Slovensku, naším kolegou Borisem Straškou, který je dodává i pro vás, tak ta vlastně má technologii bateriového úložiště umístěnou pod tou lavičkou, teď momentálně a aktuálně. A vlastně ta technologie je tak, že nemusíte tam mít u toho nikde přívod. To znamená, je to ostrovní řízení. Dají se vlastně ty nabíjecí stanice používat třeba ostrovní, můžou být hybridní, můžou být samostatná, to je úplně jedno. Krásně tady vidíte, že tady jsou bifasiální panely, tyhle jsou použité oboustranné, výkonnostně 380 W píků, oboustranné s 12% průhledností, proto to vlastně jakoby takhle malinko prosvítá to slunce. No a to jsou vlastně první ukázky nebo ukázka takové naší jedné z posledních realizací,
na jezeře Most. To je jezero, které vzniklo zaplavením tady území vydolovaného, které tady bylo po hnědouhelné činnosti. A to je už vlastně bikeport, který jsme vám přidali a máte ho možnost nabízet také. Kdybyste k tomu měli nějaké otázky, my teď připravujeme, já vám takhle to jenom rychle prolistuju, tak připravujeme variantu, která bude úplně stejná, ale nebude v hliníku, ale bude to varianta, která bude jakoby v kovu, ale bude v kovu, to ještě bude za chviličku tady. Ja vám zruším sdielanie. Ano. Nazdieľajte si znova potom tú druhú, áno? Ano, už ji tady mám. Super. Tak, jo. Tak jestli můžu znova sdílet? Môžete zdieľať, áno. Tak. To je vlastně... Ešte, už vidíme. Dobre, super. Jo. Tadyhle to je teďkon varianta, která je úplně stejná, ale z hlediska ceny, jak já to teda tady mám bohužel jenom v černobílém provedení, ale je to varianta, která už je udělaná tak, že je celá ze železa. Je to taková, jako bych řekl, ekonomická varianta, kdy tady je udělaný jenom jednoduše sloup, tadyhle v tom, ve kterém bude umístěny jenom jednoduché vývody a bude tam de facto nabíjecí stanice úplně běžná. Jo, to znamená, nebude to žádné sofistikované řešení, je to v podstatě pro nejlevnější varianta, jak se dostat k takovéto autonomnímu zařízení. Z boku už jsou naše klasické panely, už tam nejsou ty malé vyrovnávače a v podstatě tato technologie, cenu na to bychom měli mít do tohoto týdne do pátku a příští týden už to budete nabízet v rámci EcoHitu, budete od nás mít kompletní ceny i na to provedení. To je, když bych zůstal u té varianty jakoby ekonomické, a pak tady máme další variantu, a sice variantu takovou, která už je trošku hezčí. A to je varianta, kdy je to větší zařízení, je to pořád vidět, ještě to sdílíme? A teraz musíte sa prepnúť na inej stránke, alebo nevidíme, vidíme stále tu predtým. Dobře, takže já se musím zase někam, ale teď nevím tak kam. Já to zruším a zkuste znova se nazdieľať. Jo, tadyhle tu. Tak, takže teď jestli vidíte. Ano. Takže tadyhle tomu my říkáme Smart Bikeport Premium Gabion Plus, který je vlastně řešený, takže je to větší posezení, je to posezení, které je připravené například pro gabiony, a to tak, abychom byli schopni s tím uspět i třeba v západní Evropě, kdy vlastně máme velké ambice s tím jít na západ, a to tak, že ty kameny, že vlastně nebude se vozit hmota těžká, ale ty kameny vždycky můžou být z přirozených zdrojů přímo na místě, jo? Což jako třeba v Rakousku na to docela slyší, na ty, jo, prostě jsou to takové. A tady je jenom ukázka úplně nejlevnější varianty, ale takové, řekl bych, profi varianty v porovnání s e-kolem, s kterým spolupracujeme, vlastně velký prodejce Elektrokol, kterému jsme udělali taky prezentaci a který vlastně nás nějakým způsobem může také nabízet. Nebo nabízet naše bikeporty. Tak tolik asi bych řekl k bikeportům. Jestli se chcete zeptat dál, tak pojďme na další téma, ať nejsme zbytečně dlouhí. Píšte otázky do chatu, ak by ste sa chceli pýtať nášho dnešného hostia, pána Reichla. Toto, čo presne ukazujete, onedlho už naši návštevníci našich webových stránok EcoHit.sk nájdu v ponuke alebo v našich sociálnych sieťach. A je to práve to, čo dnes myslím si, že rezonuje aj na Slovensku. Tá podpora turistiky vôbec ukazuje sa, že má a dáva veľký zmysel. Sú na to určité fondy aj z Európskej únie, a dajú sa na to využiť aj rôzne iné možnosti financovania. Ako som povedal na začiatku, ja trošku maličko závidím Českej republike s tým, že ako tá dotácia u vás vlastne funguje. Skúste nám priblížiť a možno ľudia, ktorí by
si to vypočuli a pozreli aj zo záznamu, možno ich to bude inšpirovať k tomu, že ako vlastne môže vyzerať taká dotácia. Verím tomu, že aj na Slovensku v budúcnosti bude vyzerať. Čiže aké dotácie sú v Českej republike na podporu fotovoltiky, s čím pracujú vaši zákazníci a skúste k tomu viac niečo. Dobrá, já si zase tady nasdílím stránku, já jsem si tady otevřel stránku Nová zelená úsporám. Vidíte teďkon? Ano. Tak to je vlastně NZUčko, které bylo de facto někdy od roku 2017 u nás běželo a fungovalo, kdy v rámci tam těch programů je hodně. Když se podíváte, tak jsou tady jednotlivé. To, co se nás týká, jsou de facto fotovoltaické systémy. A sice nad fotovoltaický systém od dneska můžeme dostat od 40 do 200 tisíc korun, což je poměrně výrazná, a to je 200 tisíc plus ještě může být 10% u vybraných krajů, což jsou třeba ty, které mají zhoršené životní podmínky, mezi které patří i třeba náš kraj tady, takže to je ještě dalších 20 tisíc k tomu, plus 5 tisíc za zpracování. Takže maximální dotace dneska může být 225 tisíc. V případě, že nainstalujete v souhrnném výkonu orientačně kolem, neberte mě úplně za slovo, ale zhruba pokud nainstalujete nějakých 6 kW píků a máte to s bateriovým úložištěm. U bateriového úložiště je koeficient 1,25, který tam musíte splnit, to znamená, že je to 6 krát 1,25, takže nějakých 7,5 kWh musíte nainstalovat. A zároveň tam musí být splněna podmínka, že dostanete maximálně vyplaceno 50%. Jo, to znamená, podíl vždycky není vyšší než 50%. Což je i záležitost, proto se třeba dneska už dostáváme do toho, že konečně se nám vracejí zákazníci i na další realizace, protože dříve jsme neměli, aby vlastně mohla být poskytnutá dotace, tak existuje vlastně soupis výrobků, které na tu dotaci mají nárok. A všechny ty panely, které my vám dodáváme, nabízíme, a to jak z Německa, tak i od nás vozíme přímo z Číny, tak vlastně se snažíme už přímo k ním dostávat dotaci a SVT kódy, aby právě byly zahrnuty a aby člověk mohl jak na carport, tak na terasu nebo na zimní zahradu, případně na další, já nevím, na solární plot nebo prostě na další prvky, aby mohl využít tadyhle tu dotaci. Takže to je asi tak nějak v podstatě řeknu těm dotacím. Teď už běží druhý program a jinak dál, k čemu bych se rád vrátil, mám ten dojem, že právě u Bikeportů my teď začneme spolupracovat v rámci Evropy a myslím si, že to bude zahrnuté i Slovensko. Já budu mít příští týden jednání středa nebo čtvrtek ohledně těch dotací a měl by to být z mého pohledu, měl by to být vlastně nějaký celoevropský program, kdy je i utvářena, ono se to jmenuje Solná stezka a je to vlastně projekt Solné stezky, který je v první fázi vede od nás z Prahy do Halle a druhá fáze potom vede ze severu Německa, z Lübecku až do Sicílie, až na Sicílii, takže vlastně přes celou Evropu napříč a budou tam různé potom odnože. A právě to je záležitost, kde my bychom rádi se účastnili s tím velkým typem toho Bikeportu nějaké soutěže o to, protože si myslíme, že to bude natolik dobré a děláme to s velkým výrobcem, že bychom mohli mít šanci tam právě uspět. Ja si myslím, že tú solnú stezku by ste mohli ešte odbočiť niekam ku Košiciam a cez Bratislavu smerom na Sicíliu, aby sme aj tu mali tie cyklostezky vybudované. Ďakujem veľmi pekne. Ako ste možno videli aj z prezentácie pána Reichla, je tu práve to, že máme veľké možnosti, ako využívať fotovoltiku. Viem teda, že pán Reichl, vy ste není úplne zástanca podnikania v oblasti tej klasickej fotovoltiky na strechách. Dôvody nám možno priblížite, ale ako ste aj povedali, tie
eventuality, tie možnosti sú tak bohaté a pestré, že je z čoho vyberať. Tie zdroje, z ktorých sme ale začali čerpať niekedy na začiatku, bola spoločnosť Grid Parity v Nemecku, s ktorou spolupracujeme a ktorá na jednej strane je inšpiráciou, na druhej strane nám dáva aj priestor napríklad využívať ich potenciál či už v Nemecku, alebo v Dánsku, Beneluxe a v ďalších krajinách. Tak skúste predstaviť trošku tento projekt Grid Parity a aké vlastne typy tých fotovoltických riešení sa ponúkajú okrem tých klasických střech. Dobrá. Já si zase nasdílím obrazovku a přejdu si sem na ty české stránky Grid Parity, abyste to měli v češtině. Už je tam vidíte? Vidíte tam? Ano. Ano. Takže v podstatě Grid Parity, jak říkám, my jsme původně z Grid Parity se oslovili, nebo začali jsme je nabízet od roku 2018, s tím, že celý rok 2019 jsme byli de facto výhradní zastoupení, ale pořád jednalo se spíš víceméně o tyhle, co tady vidíte, o hliníkové konstrukce. Jo, ani se nejednalo tak o dřevo, protože dřevo oni měli konstrukční, neměli dřevo, které odpovídalo nějak našim kvalitám. Takže proběhlo několik výstav, které jsme měli po České republice a začala se de facto rozvíjet ta naše výroba. Já když to tadyhle vezmu a projedeme si takhle pár fotek, k tomu jsou, já to takhle polistuju, tak tady už jsou v tom potom třeba i fotky z realizací, které byly u nás v České republice. Já nevím, jestli to je takhle vidět, ano. Ale z mého pohledu, když se na to potom podíváte, tak vlastně to je to, co já, když se vrátím k té myšlence, že já nejsem zastánce toho běžné fotovoltaiky, tak je to právě z toho důvodu, že u nás je v tom velká konkurence. Možná na rozdíl od vás, kdy vlastně to teprve jakoby začíná, ale u nás řeknu, že je, já nevím, odhadem určitě víc než 500 montážních firem, které montují. A dneska už to není o tom, že by někdo mohl dělat nějaký smysluplný obchod, protože, nebo montáže, je to spíš o tom, kdo dá nižší cenu. A to je cesta, kterou my jsme se vůbec nechtěli vydávat. My chceme dělat hezká zařízení a kvalitní zařízení. Proto vlastně jsme se pustili do toho, že v tom ta konkurence tak velká není a je to konkurence, která je daleko dražší, protože používá jiné prvky, než používáme my. Tak to je asi tak nějak jako k tomu. Navíc já jsem zastánce spíš konstrukcí na rodinné domy a nebo prostě věcí, které se týkají domů, ne takových těch velkých projektů, které se v podstatě, které jdou okrajově a kde je to vždycky jenom o ceně, tak prostě já mám rád, když se můžu k tomu klientu vrátit a můžu prostě s tím podiskutovat a prostě vidím někde, že tam je někde hotové něco, co je zajímavé, jo, co se mně i líbí. A u rodinného domku berte to tak, že stejně pokud nemá už v projektu ten klient, že má terasu součástí rovnou, že je zastřešená, tak stejně si každý tu terasu udělá. A je v zásadě jedno, jestli si udělá tu terasu s nějakými komůrkovým sklem, nebo s plastem, nebo se sklem obráceně, anebo jestli rovnou použije tu plochu terasy k tomu, aby si tam rovnou vyráběl vlastně tu elektřinu, kterou si sám spotřebuje, což dává smysl, protože si sám, vždycky říkal, co si na střeše vyrobím, nemusím draze kupovat ze sítě. A to je pravda, to prostě tak je a mně to dává smysl a v momentě, jakmile u vás bude taky nějak rozšířené ty dotace, tak ti lidé o to projeví stejný zájem, jako je o to u nás. Jo, protože už de facto pochopitelně je to vždycky dražší nežli klasická, ale musíte zase počítat to, že stejně, když si ji chcete udělat, tak do toho stejně nainvestujete, ale tady je ten bonus, že vám k tomu prostě ještě někdo přispěje těmi 50%. U nás to vychází z pravidla tak, že kompletně celou tu konstrukci, která tam je, plus ještě část technologie vám de facto zaplatí ta dotace. Takže to už de facto dává smysl. Totéž ten cenový rozdíl u plotu
protože dneska už jsem skutečně to, čím jsme měli začínat společně, kde já mám vůči vám konkrétně, pane Danieli, velkou rezervu nebo velké výčitky, tak dneska už jsem to konečně nějakým způsobem dával dohromady a zítra ty papíry dostanete od nás, ty ceníky, tak tam to dává ten smysl právě v té dotaci, protože to navýšení té ceny se u nás pokrývá tou dotací. Tak. A druhá vec je, že toto sú práve tie veci, ako ste povedali, že aj takto človek musí si postaviť, či už ten plot, či už tú terasu, pergolu, a tak prečo už potom nerobí to tak, že by sa mu to aj vlastne zaplatilo same po niekoľkých rokoch, vlastne investíciu do toho má vlastne vrátenú späť. A tam je tá práve logika, ktorú viacerí zákazníci teraz uznávajú aj tým, že vidíme, že nám chodia už stále častejšie dopyty práve na terasy pergoly. Pán Peko z Košica pýta na prístrežky alebo pergoly alebo terasy, že či vydržia krupobytie a ak je tam taký uhol, že je to skoro ležato vodorovne. Tak aké máte skúsenosti? Naše panely, nebo já se pokusím, jestli to tady je. Jste tam ještě, nebo mám sdílet? Je to vidět ještě? Môžete sdílet, nech se páči. Jo, tak minutku, já si tady dám technologie skla, jenom si tam do tohohle najedeme a já dám sdílet tady. A když se podíváte na tu technologii toho skla, de facto tadyhle to je vidět, to znamená, ono je to sice tenké, ty panely, ale je to dělaná stejné kritérium, jako je u skla auta. Takže pokud tadyhle se podíváte, tak je to vlastně z každé strany 2 mm tvrzené solární sklo, mezi tím je folie samolepící, solární články a podíváte se tady na tu hodnotu, tak vlastně váží to lehké, má to jenom 12 kg na metr čtvereční, ten panel váží o 21 nebo 24 kg podle toho, jestli je to malý nebo velký panel, čili size 1 anebo size 2. A jinak nosnost tady toho skla je 540 kg jako údržnost, to znamená, byly tam dělané zkoušky, že vlastně kroupy velikosti pingpongového míčku při 150 kilometrovém jakoby rychlosti to nerozbily. Neříkám, že to není nerozbitné, ale při montážích po těch sklech normálně chodíme. To znamená, když to montujeme, tak normálně možná tam jsem měl i nějaké fotky, jsem vám nasdílel, když jsem teď dělal ten bikeport, tak prostě tam stojím na tom bikeportu nahoře a prostě normálně se na tom pohybuju. Já to tady ukážu, myslím, že jezero Milada, že jsem tady měl... Máme potom aj otázky niekedy k tomu, že či cez to nepreteká voda. Skúste popísať teda aj to, ako sa potom rieši to, aby vlastne to bolo vodotesné. Ano, je tam těsnicí a montážní systém, to znamená zase, když se na to podíváte, tak používáme speciální těsnicí a montážní systém, který zase ještě, já si to znova nasdílím, sdílet. Těsnicí a montážní systém, který vlastně se používá, já to tadyhle vezmu, vodotěsná montáž. Vypadl jsem, nebo je to tam vidět? Ano, vidíme to, děkujem. Jo. Takže tady je ta vodotěsná montáž. Tak tento systém máme de facto dneska buď to originál německý, opravdu systém, který funguje, který je to, nebo jsme si vyvinuli náš český, my mu říkáme NTE, a speciálně pro bikeporty udělaný vlastně ještě třetí, to je taková záležitost, kdy vlastně máme speciální jenom úprofil, do kterého se ty panely přímo zasouvají. Jo, a pak je to těsněné jenom zhora. A je to v podstatě na rozdíl od všech těch carportů anebo toho, co nabízí veškerá konkurence, které používají klasické panely z rámy, tak tam opravdu to netěsní a ono je to o to nepříjemnější, když potom já jsem třeba byl u jedné z naší konkurencí, jsem stál pod carportem, zrovna shodou okolností pršelo a zaparkoval jsem tam, že jsem stál, a zrovna jak na potvoru člověk, když vystoupí, tak já jsem tam byl jak pod sprchou, protože jak je to vlastně ta voda a je tam ta skulinka, tak tou skulinkou se zrovna, jak když si stoupnete pod sprchu, protože z té velké plochy to prostě šlo úplně přesně, že to vám žádnej
To prostě jste byl tak mokrý, že jako kdybyste nebyl pod carportem, tak to bylo lepší, než když jsem byl pod carportem a vylez jsem z něj. Takže to opravdu funguje tady to naše. Občas používame nejaké slova, ktoré my považujeme, že to sú, však my si rozumieme, ale možno naši diváci alebo ľudia, ktorí si sadli k tomuto videu, možno nechápu úplne. Vy ste spomenuli panely size 1 a size 2, čiže v angličtine veľkosť 1, veľkosť 2. Skúste popísať, aký tam je medzi nimi rozdiel a kedy sa používajú vlastne tie panely tie menšie a kedy tie väčšie. Takže já si zase na pomoc takhle vezmu, ještě možná to můžu vzít tady. Vydržte minutku, já si tadyhle vezmu panely jako takové. Jo, tady je to hezky vidět, takže nasdílíme tuto obrazovku. A tady vlastně to na jedné straně vidíte krásně úplně všechno. Je to tam vidět. Takže v zásadě používáme dvě velikosti panelů. Size 1 jsou panely 60 článkové, to znamená ty původní, které jsou běžně. Pak je tam vlastně 40 článků, to znamená na místo 60 článků je jich tam 40 a jsou tam mezi nimi mezery. Tím je zároveň docílena průhlednost toho zajímavého efektu, průhlednost třeba 40%, zatímco tohle to má průhlednost nějakých 12%, jenom v těch terčících. A pak je tam B, jsou bifaciál, pokud někdo z vás ještě nezná, to jsou vlastně oboustranné, čili oboustranná technologie. A HC jsou half cut, to jsou poloviční články. Je to nová technologie, která vlastně je teď na vzestupu, používá se běžně i u rámových a je to z toho důvodu, že tam není potřeba totiž potom používat tolik optimizérů nebo vyrovnávačů, protože jsou ty články menší a při částečném zastínění anebo za horších podmínek mají v podstatě tyto články vždycky lepší účinnost. Takže postupně se na ně přichází. A když to srovnáte, tak vlastně ta velikost M60 nebo B60, potažmo M40 je size 1, to znamená řádově řeknu, že to je vždycky šíře je stejná toho panelu, to je metr, ale na délku je to potom buď to 1,70 m, anebo ta velká varianta je M72, čili 72 článkový panel klasicky. V případě HCček jsou to půlky, dvakrát, to znamená 144, anebo v průhlednosti je to potom 50. Jo, to znamená se 140% transparentností. A od toho se potom de facto odvíjejí i přístřežky. A když si vlastně vezmete přístřežky, tak jsou, já si tady najedu na ty přístřežky, tak vlastně u těch přístřežků zase můžete v carportech mít buď to, že je složíte z panelů velikosti size 1, jo, to znamená dáte třeba 3 na hloubku, pak máte hluboko 1,5 metru, nebo dáte 3 dvoumetrové, to je size 2, a pak máte 6metrový carport. A nejmenší carport, jakoby se dělá, tak de facto S, který má jenom 4 panely, ale to je na smarta. To je tak jako úplně na malé. Běžně se carporty dělají o velikosti M až L, případně XL. Vždycky je tam varianta size 1 anebo size 2. To je jenom tak. A je to modulární, to znamená všechno je to vlastně kompletně, se to všechno vlastně jakoby škáluje. Jo, to znamená, vždycky musíte vycházet z modulu, který tam je, a násobky toho modulu. Jo, potom. Presne tak. Ak by ste chceli vedieť, aké sú možnosti, aké sú typy týchto tých parkovacích prístrežkov, prípadne prístrežkov pre nabíjanie bicyklov, e-bicyklov, tak nám určite dajte vedieť. Navštívte našu stránku Ecohideska alebo cez sociálne siete dohľadajte si informácie. To, čo všetko pán Echo prezentuje v rámci Českej alebo republiky alebo Nemecka, tak to sú práve tie veci, ktoré my prinášame na slovenský trh. Patríme v mnohých veciach medzi priekupníkov, napríklad taký solárny plot. To je, myslím si, že vec, ktorú, kebyže chodíte po Slovensku zo severu na juh a z východu na západ, že by ste asi taký nejaký nenašli. Aspoň teda zatiaľ. Ja verím tomu, že sa nám spoločne podarí vytvoriť niekoľko riešení v rámci Slovenska, kde ten plot prejde z tej
ochrannej formy do toho, že dokáže byť užitočný a že dokáže vyrábať elektrínu. Skúste niečo povedať o plotoch, o bránach so solárnymi riešeniami. V Čechách máte niekoľko takých referenčních staveb. Tak já si zase tady nasdílím, já jsem si to mezi tím tady vyklikal, takže teď jsem se přehodil na naše stránky, vidíme to, tadyhle to je realizace kombinace solárního carportu a solárního plotu v Ústí nad Orlicí. Byla to naše jakoby prvotina, který byl vlastně z malých panelů, takže na plotě jsou tady použité bifaciální panely, já vám budu popisovat to, co tady vidíte, takže de facto je tady 7 panelů, které jsou použité na tom plotě. Když to vezmu takhle, taky máte vlastně 3 samostatná pole, 3 jsou na bráně, to je posuvná brána a samostatné pole vedle. Pak jsou tady takzvané dummies, čili fejková branka a fejkový malý plot. To bylo z toho důvodu, že klientka nedodržela úmluvu. My jsme původně to měli tak, že měly být použité jiné, tedy měl být použitý velký panel a mělo to být použito tak, aby tadyhle nám vyšel taky panel mezi to. Ona to bohužel udělala jiným způsobem, takže jsme se potom z toho museli vylhat. A máme tady nainstalováno de facto 7x310 W píků, to jsou bifaciální panely na tady tom. Je tady speciální hliníková konstrukce dělaná na té bráně. Tady to je ten monokrystalický, to je z té jedné strany. Jinak je to do vyzdívek, jsou tam nerezové, všechny prvky, které u toho jsou nerezové, takže životnost toho plotu, když si to představíte, tak zpravidla porovnáváte-li to s životností klasického hliníkového plotu anebo běžného dřevěného, což se vůbec nedá, tak vlastně všechno máme v nerezu a na panely jako takové máme záruku 30 let na nepoklesnutí výkonu pod 88%. To je nejlepší záruka, kterou de facto můžete na panely v současné době na trhu vůbec dostat. Určitě. A ty nerezové materiály jako takové jsou v pohodě. Takže já vždycky říkám, to je plot, který se vám zaplatí. No, protože v momentě, kdy ostatní už ten plot budou muset renovovat, tak vy ho máte zaplacený, to bývá po takových 10 až 12 letech. To ostatní musí minimálně ho natírat, pokud ho mají dřevěný, anebo nějak ho opravovat. I pokud ho budou mít kovovej, tady s tím nemáte nic, akorát ho máte zaplacený, už vám jenom vidí to. Tady bylo potom nainstalováno dál 9 kusů, tady to je carport L, 9 kusů jednostranných panelů monokrystalických 280 W píků a v kombinaci jsme se tam dostali na to, že vlastně paní na to dostala maximální dotaci, protože jsme tam byli před tehdejší maximální víru, to znamená 4,5 kW. Máme nainstalováno, paní to vlastně v tom domku to spotřebovává a vidíte, že je to kompletně úplně ze vším. Všechny ty kabely, které tam jsou, kterých je tam hodně, tak v tomhle provedení ještě částečně byly viditelné, byly dělané, že tam bylo vždycky lišty. My tyhle z tomu provedení to už dneska nevyrábíme, to je vlastně první, byl to prototyp takový, který jsme instalovali. Název byl Alice plot. V současné době už máme vlastně typy další 2, a sice to je, teď mi vypadlo jméno, Alex, to je ten nejnovější, a pak tam máme Alice, myslím, že to byl size 2. Takhle ještě jednou ta ukázka té realizace, nebo ukázka takhle jakoby zvenku. Tak jestli se chcete něco ptát tady na to. Veľmi pekne ďakujem. Prišla tu taká, ani nie otázka, bola to skôr pripomienka v rámci chatu o tom, že taká obava, že by to mohli poškodiť vandáli, alebo že by to mohlo sa nejakým iným spôsobom poškodiť. Ako to vnímate vy, čo sa týka životnosti, čo sa týka pevnosti? Keď som toto hovoril našim zákazníkom, takmer každý sa pýtal, OK, a vystrelí mi kameň od auta, rozbije mi to, ako to vnímate vy, aké máte vy skúsenosti s týmto? Lebo viem, že hlavne v Nemecku tieto zvislé konštrukcie sú oveľa častejšie inštalované ako povedzme u nás zatiaľ. Takže to, co já k tomu, ještě pořád se mi to sdílí, ta obrazovka? Ano. Ano, jo, já jenom ještě, že tady je ta technologie potom. Jo, hned. Když se vrátím tady k tomu,
tak třeba jsem se na to ptal, protože klientka u toho, když se podíváte u toho plotu, já to takhle rychle prolistuju, nebo to takhle projedu dál, tak ona to má taky poměrně jakoby ve spádu, jo, když zezadu, když seká trávu. Takže jsme si tam i vyzkoušeli, už několikrát se jí to stalo, že jí tam odlítnul kámen a zatím se jí s tím nic nestalo. S tím, že opravdu ono to, jo, tady je to možná dobře vidět, vidíte, že ono to poměrně má nízkou tu podezdívku a sekačkou, když tady jezdí, tak už se mi přiznala, že několikrát už jí ten kamínek vystřelil a zatím teda to s tím nic neudělalo. To znamená, je to v podstatě to samé, jako je u těch krop, prostě ono to opravdu drží. Jediné, co je choulostivé, je při montáži, pokud ťuknete do toho kamenu, do toho panelu na růžek, tak se vám to vysype. Ale tadyhle nemám žádnou informaci. Když do toho kamenu hodíte, a když hodíte kamenem do tadyhle toho, že prostě byste vzali cihlu a hodíte tam cihlou, tak musíte uskočit, protože ten vám to odpruží a tu cihlou dostanete zpátky. Jo? Navíc se ještě ta cihla rozbije, ale ten určitě nerozbijete. Nebudu říkat určitě, všichni jste viděli, jak to dopadlo s Elonem, když dělal Cybertruck prezentaci, ale běžně to, co je důležité, je, že každý, když něco takového si instaluje, tak já vždycky říkám, běžnou fotovoltaiku si nechávají klienti připojistit. Nechte si to připojistit, protože si vlastně zvýšíte hodnotu domu a kdyby náhodou, tak to máte pojištěné. Jo, to znamená určitě to, ale jako běžné sekačka tomu, pokud tam nebude vyloženě nějaké, já nevím, možná šrapnel, který vyloženě vám to, tak by to nemělo. Paní už prostě několikrát mi to řekla, hele, rána jak zděla, bála jsem se a ani jsem nenašla na tom tečku, že by tam něco na tom bylo. To, čo osobne považujem za veľké plus, je v tom, že človek, ktorý bude mať fotovoltický plot, bude jedinečný. Odporúčam to naozaj zvážiť, hlavne pri novostavbách. Už keď máte hotový plot, ono veľmi ťažko sa to tam už nejak napasuje, ale ak ešte plot nemáte alebo plánujete zbúrať starý plot a idete do nového, zvážte túto alternatívu, lebo na tej streche, OK, je to tam vidieť, ľudia, susedia si možno povedia, a toto je človek, ktorý myslí ekologicky, ale ten plot z vás urobí niečo jedinečné. My vieme, aké sú porovnania cien, lebo v podstate predávame aj také drahšie ploty. A keď porovnávam dizajnové ploty, či už hliníkové alebo aj oceľové, z masívnych materiálov a porovnám to s fotovoltickými, tak mi to príde, že tá cena je plus minus podobná za tie plotové polia, aj bránky a dáva mi to proste zmysel, že OK, tak cena je podobná, ale fotovoltický panel tam vyrobí vlastne dostatok elektriny pre celú domácnosť, áno, keď zoberieme, že naozaj to, čo bolo vyrobené práve pre túto pani, tak myslím si, že z toho utiahne vlastně takmer celou domácnost, možná i celou domácnost. Na to, tadyhle konkrétně, ale tady to bylo tím, že ona měla vlastně, to je relativně malý pozemek, jo, ale v podstatě já vždycky říkám, jakmile máte 20 běžných metrů, tak z toho vyrobíte řádově kolem 4 kW píků, což už vám bohatě stačí, protože běžná spotřeba u nás je zrovna asi někdy exceluje mezi 3,8 až 4 MW je průměrná spotřeba domků. Jo, to znamená, to jste schopni a vždycky na tom u toho domu nějaká strana na ten jich je, anebo orientace východ-západ v případě bifaciálního panelu úplně bez problémů. Takže je ale, jak jste říkal na začátku, je potřeba s tím dopředu počítat, protože je to zase modulární a s těmi panely my nic neuděláme. To znamená, my musíme, proto jsme teď třeba udělali ten typ toho Alexe, který je vlastně na výšku, jsou tam zdvojená ta pole a příští týden už to budete mít a uvidíte tam vlastně to ještě vyšší v tom, že na malé ploše docílíte velkého výkonu. Tam už de facto nemusíte, že budete mít 20 běžných metrů u tohohle provedení a budete mít ne bránu a bránku takhle jakoby na ležat, ale budete mít na výšku, dostanete, že už nemusíte tu fotovoltaiku dělat na nic jiného, nemusíte si to dávat na střechu, nemusíte to mít na pergole, prostě máte to jenom na plotě a stačí vám to.
Presne tak. Možno to není pre každého. Určite v mieste, kde napríklad väčšinu plotu zakrie dom, alebo máte tam živý plot a je tam nejaké tienenie, to asi není riešenie. Alebo keď máte malý plot, možno nie, ale veľa rezidenčných miest je, kde toto uplatnenie by sa určite našlo. Takže verím tomu, že keď budeme sa tak možno o rok, možno o dva prechádzať po uliciach Slovenska, že tam uvidíme množstvo týchto fotovoltických plotov. Toto je náš job, aby sa to stalo. Počuli ste prísľub od pána Reichla, že budúci týždeň budeme mať podklady k tomu a tým pádom nájdete to na našich stránkach EcoHit. Zvažujte nový plot, porozmýšľajte, že či práve táto fotovoltická varianta není pre vás vhodnejšia. My v podstate v kancelárii v Šali budeme inštalovať vzorové pole, čiže hneď, ak budeme mať hotové, dáme o tom vedieť, môžete sa zastaviť, pozrieť si, ako to môže vyzerať v reáli, môžete si na to šahnuť a uvidíte napríklad to, že ten rám, ktorý je okolo toho panelu, naozaj skrýva všetky káble, je to všetko skryté a vyzerá to perfektne. Skúste, pán Reichel, na záver nášho dnešného webinára povedať nejaké také novinky, na čo sa teda môžu tešiť ľudia, ktorí možno tú fotovoltiku doteraz si naozaj predstavili len na tej streche, ale čo ešte potom pripravujeme spoločne, čo je také, čo si myslíte, že bude trendom v rámci fotovoltiky v Čechách? Já se domnívám, že velkým trendem budou nově zimní zahrady. To znamená zimní zahrada nejenom pergola, ale celouzavřená zimní zahrada. Já vám tady zkusím, teď jsem byl u klienta, teď jenom přemýšlím, abych našel to, ukážu vám to, co jsem vám říkal, že vám ukážu to, co jsem nafocoval tento týden. Malý moment, hned vám to nasdílím. Tu určite máme teda ešte aj taký nápad, že montáž panelov na fasádu, tak ja som ide práve v referenciách Grid Parity tie vodorovné inštalácie, vyzerá to tiež zaujímavo, tak netradične, ale predsa len je to jedna z variant, keď sa už... Ano. My se tadyhle k tomu dostaneme, spolupracujeme, já tady zase zazdílím tadyhle tu obrazovku, share. Tadyhle to z dálky vypadá hrozně, je to samodomo, je to výroba našeho klienta, který si kupoval od nás teďkon pásky, jenom panely a v podstatě dělá si tady z antikora, čili z nerezu si dělá terasu, ale nedělá jenom terasu, ale dělá přímo, jak vidíte tady z boku, dělá přímo zimní zahradu. Jo, to znamená, ono to bude celé zastřešené a zakrytované. Jo, tady to, já jsem si tam fotil detaily, to je vlastně z jednotlivých. Já se právě domnívám, že nejnovější nebo největším trendem potom tady určitě v tomhle tom bude, že se začnou zaskrývat. Jo? Že začneme vlastně ty pergoly dělat tak, aby byly celoroční. My tadyhle na tom spolupracujeme s jednou firmou tady v Čechách. To ještě nevím, jestli už jsem vám to říkal anebo ukazoval, ale já tam na ní teď hnedka najedu a ukážu vám to tady. Musím znova sdílet, že jo? Zruším vám sekundičku, zruším vám toto sdílení, můžete sdílet znova, nech se páči. Tak. Já tam nasdílím tadyhle to. A tady, když se podíváte, tak vlastně tadyhle už jsou atypické prvky. Sdílím už to, nebo ještě? Počkejte, nezdílím. Ještě ne, tak pardon. Share. Tak už tam něco vidíte? Ano, krásné. Takže tadyhle vlastně už jsou potom panely, které jsou tady v Brně na ČVUTčku. Tady vidíte potom další část, že vlastně už budeme umět udělat, vidíte při montáži se klidně na to můžou stoupnout. Ano. Tady vidíte, že se dělají klidně i trojuhelníky. Jo? To znamená, budeme umět udělat asi do L. Jo? To jsou třeba věci, vidíte, to potom zajímavě vypadá, jaké to dělá zajímavé designové prvky. A tady už jsme u těch fasád, jo, když jsme se bavili. Takhle vypadají třeba potom solární fasády. To jsou všechno teď nově věci, na kterých se teď aktuálně pracuje a které budeme postupně přidávat do našeho sortimentu. Takže já vždycky říkám, je to všechno, kromě té obyčejné tyhle střechy, kterou vidíte tady. To už já dělat nechci. Já chci vždycky dělat tadyhle to.
Tady to je klasický příklad, kdy to vidíte. Tady to dělá každý, toto děláme my. A nebo budeme dělat my. Presne tak. Presne tak. Takže oplatí sa sledovať nové trendy, oplatí sa sledovať našu stránku Ecohit.sk. Za nás je to záväzok, že ak ste naozaj tí, čo majú radi nové veci, tak my sa budeme snažiť čo najrýchlejšie vám ich priniesť. Možno to budete vedieť využiť ako obchodník, ako zákazník, možno si budete chcieť pomôcť v rámci vytvoriť vlastnú tú nezávislosť na energiách. A možno, že sa na to pozrite ako obchodník. Možno si poviete, že ja to síce momentálne nevyužijem, ale čo ak by som vedel o niekom, kto by to chcel. Možno máte skúsenosti s obchodovaním, máte možno skúsenosti s komunikáciou so zákazníkmi. V tom prípade nás kontaktujte, hľadáme šikovných obchodníkov, ktorí by tieto myšlienky, tieto nápady, tie netradičné fotovoltické riešenia posúvali ďalej a ktorý by si vďaka tomu mohol vytvoriť veľmi zaujímavý aj príjem a hlavne by bol pri zdroji niečoho nezvyčajného, niečoho, čo dáva zmysel. Lebo lepšie, zdravšie životné prostredie, ľudia menej budú platiť za energie, ušetria a myslím si, že že nemám stres z toho, že zase sa zvyšuje cena energií o 15, o 20, o 50% medziročne. A mňa sa to netýka, lebo viem, že elektrínu, ktorú potrebujem, si vyrobím sám pre seba. Pán Rachel, veľmi pekne ďakujem za váš čas. Snažíme sa to vtiesnať do hodinky, takže preto dávam priestor možno na poslednú otázku, ak máte, kľudne položte do chatu, alebo si zapnite mikrofón, spýtajte sa. A ak nebude žiadna otázka, tak sa rozlúčime a uvidíme sa zase v niektorých ďalších štvrtok. Takže já se s vámi rozloučím, jestli to, a budu se těšit, že vám zítra nasdílím konečně ty ploty, jako hlavním plotařům, a že zanedlouho uvidíme realizace nejenom v Čechách, ale že ty ploty se začnou prodávat i u vás. Protože aby to nebyla Kovářovic kobyla. Presne tak. Veľmi pekne ďakujem, pán Rachel. Teším sa na ďalšiu spoluprácu a verím tomu, že spolu naozaj pomôžeme Slovensku i Česku, aby sme žili zdravšie a ekonomickejšie. Ďakujem krásne a pekný večer aj vám, priatelia. Užite si dnešný večer a verím tomu, že sa stretieme na našich stránkach Ecohit alebo na našich sociálnych sieťach alebo YouTube kanále. Pekný večer, majte sa krásne. Mějte se krásně, naschledanou, hezký večer. Ďakujeme.